Ahoj, tady Deus, já vás vítám u další epizody s Attilym, kde hrajeme za východní Řím. Tam se nic moc neděje, a cvičím armády. Když to půjde, tak bych tady nechal pak v Evropě jen jednu armádu. Zkusím využít potenciál vlastně těch 8, vlastně 10, 10 mít armád. A pak vlastně lítnout na ty Sasanidy skurvený, jo. Abyste měli taky něco zajímavého. Zatím to je taková asi nuda. Já jsem to měl na těžší obtížnost, ale viděl jste, že prohrát umím i na tuhle, nebo prohrát bitvu umím i na tuhle obtížnost, takže a ještě není všeho konec. Navíc na můj největší zdroj příjmu, nebo ne, patná. Nevím, co pojádat, tak nejvíc mám zdaní, jo. Obchod na mě dává 14 000, jo. Takže z toho 8 500 v západní Řím, takže on padne, tak to bude prděl. Teď mám 27, to je 5 000, to je 11 000, no. Když bývá nouze a potřeba bych peníze, tak vidíte, že můžu. Oh, když tohle bych mohl jenom udělat, můžeme nedělat tohle. Zatím, ať mi to roste rychleji z ty města. Protože 12 000 je furt income, jo, docela slušný. A říkám, že to pak dá na ten normál, že jo. Já potřebuju prostě, aby mi ty města rostly rychleji. Jo. Já dám další tak, to je co, to je guvernér. To je tohle. Jsme směřovat tomuhle, naklikám na tyhle. Shall we back at each other until our enemies? Jako peníze na to mám, ale proč bych jim měl dávat 7 000, že jo? Prostě to je bullshit, že jo? Jinak určitě jste si všimli, vlastně u předchozí epizody je audio kompletní vlastně až do konce, takže konečně jsem to vyřešil. Jo, v úvozovkách po 20 videích jsem to vyřešil. Jo. Vlastně dneska, nebo vy tohle uvidíte nejspíš 20. prosince tuhle epizodu. Oni chtějí, abych se připojoval s tím. Já nechápu, nevím, ser na vás. Takže se vám jste určitě natěšení na Vánoce. Říkáte si, co dostanu. Pokud jste samozřejmě nerabovali rodičům ve skříni a nehledali jste dárky. A pokud jsem teďko někomu zkazil pocit z Vánoc tím, že není Ježíšek, tak tady to stejně není kanál určený pro děti, jo, ve smyslu, že nejsem zrovna jeden z nejslušnějších, takže quit. Nikomu peníze dávat nebudu. A tak vypadá, že jsem spíš zaměstnanec YouTube. Když taky mi to nevydělává žádný peníze, takže to bez nezaměstnaný. Jo, tady, co tady postaví, co je tohle? No, tady. Jídlo. Takže atropatina.
Ježiš, nemáme nikde. Tak jo. Jedeme tam. Dám. Nechci asi. 4 nečistí nechme to. Máme dost. Ne, že bych cvičil lidstvo, ale... Je to les. A je to angerit. Ne, to zkusím. Další. Jídla je dostáče. Kam jde na to, ty vole, to je hrůza, ale. Tarsus, to je, čekáme, až to vyroste, nevím. Až do mě, ne, tady jsme dočekali se na růst. Líbě. Tady do vysvíc taky čekáme, až tady mi to vyroste, ale. Makedonie. Tady je to dobrý. Palestina. Tady čekám taky na růst. Je tak dlouho. Že počka, teď máme. Teď máme 41, protože 117. Po 20. 4 tahy nejspíš. To můžu dát. Není důvod, to nestojí na max, je to. Stejně stojí jenom peníze. Jakoby. Udržbu. Ale to ještě mám. Očividně. Dobrý, jo. Tady vlastně probíhá pořád výcvik. Teoreticky bych mohl dát... Čekám. A vidíte, vlastně teď nám přibyli vlastně nový... Nový, jak se to jmenuje? Nový edikty, jo. To by se nebylo špatný, jo, když to v nás zkoumám jakoby civilní, jo. By se jako... Co na tom tady? Stojí to, jo. Já myslím, že můžeme dát asi další epizodu, no dá epizodu další, tak už to podobnu. S tím zvukem prostě. Pak uvidím, až to budu uploadovat. Třeba na YouTube na to avíčko. Když to nepůjde, jak to říkám, to překonvertuju. Důležitý je ten obsah, že tam je celý, no, takže. Vlastně. Nevím, když se mám teď, já bych se zapojil do války proti Sasům, do 2000, jo, když já peníze mám, jo. Zaspějte se, Sasové jsou tady, prostě to není pro mě válka prostě ani prioritní, jo. Potřeba by prostě celá ta Dalmácie byla třeba planěná třeba, nebo prostě aby tady nebyli oni, abych to chtěl jí si zabrat. No. To by pro mě mělo větší potenciál, než válka tady, jo. Co, jako, co mě nasraný, nebo to. Já jim tam stejně jako pomáhat nebudu a mít válku navíc za 2000, který nejsou, jako, který mám prostě, já ten příjem mám, že jo. Vidíte, že prostě prachy všechny neutratím, jo. A Sasanidi jsou zatím v klidu, nezloběj. My lord expects that you will... A.
Ну, да, на пятистовку, за... Малака, чуть-чуть зрихли. Пойдем констракт. Переложите. А-а-а-а. Их нужно почекать. Jak jinak, pohádek je v pohodě, to ani bych se nedělal, že mě už ani jedením, pomalu. Ještě aby se zlobili. Zraste. Tady dáme shiplock. A teďko, že tady je ta armáda, to ještě jako zvedli ten pohádek. Takže... No. Mají pocela už tuto, no. No spokojeno. Ještě aspoň 20 tahů, minimálně. Mhm. 3-4 tahy. To je nic. Myslím, že tohle taky můžu poslat už chvilku třeba sem. Samozřejmě tady se cvičí. Ještě jen z tisíc. Spána, země, spána. Co by tohle ještě? No. Kdyby si to celý tady zabral, tuhle tu provinci, tu Dalmácii. Já to už jsem se tak chtěl, že to je ta integrita, že tak dole to je. Pomoci. S někým ze zeleného nemůžu. Červený mě zajímá. A nakonec tahu. Tak ten ne, to je náš lídr. Faction lídr, tak jo. Co se děje? Co mi vychává myš? No a pak budeme se nechat k tomuhle, no. Bude to vím, má jeden, dva, za tři, že bude osmička, no. To podáme tohle na max. Asi tak, není to úplně nejzábavnější tohleto, no ale kdybychom byli menší frakce, já nevím, tam je takový menší. Jako za huny to třeba může být zajímavý, jo. Než mě to obecně za hrdy nebaví. Já jsem hrál za ty Tanukidy a víceméně jsem se snad, nevím, během, ještě ani nebyl snad rok 400, už jsem se usadil, jo.
Jo, možná ne, to jsem vydržel, protože tam byl, myslím, musíme být, zůstat jako horda, no, ale pak, jakmile byla možnost, tak jsem hnedka tohoto, když jsem hrál za Ostrogoty taky. Prostě první, myslím, že jsem se usadil vlastně v Panonii, jo, nebo, no ne, ne, v Dalmáci jsem se usadil, jo. A za Huny prostě mě to nebavilo, protože to je prostě horda a mě nemůžou se ani usadit, jo, takže. Jako, pokud bude velký zájem, tak možná bych to víc přetrpěl, no, ale jakoby... Cože? Nevím, co to udělalo teda. Ty půjdeš, nebo ty bys mohl jít. To a ty půjdeš. Tak. Nebo je tyhle. My jsme neváčili, tak se zeptávám. Jestli chtěl být ničený, tak můžu sem přijít a já jim ukážu. Proč je to holket. To jsou jídla. Ještě to jsou, není podzim, není podzim. Jako vidíte, to je takový plus 10%, že to je jakoby směšný, jo. No, třeba když bych teď konce podíval. 6, 6, no to je nic není. To mám nic zkoumaný, je tady z těch, ale pak třeba těch, jo, zatím. Čekáme, no. Dardania. No, ale pak udělám ten food market, vlastně. Po 70 jídla, no. A to hnedka bych potom tady vykompenzoval tím zatím, že tam je nějaký... Že... No, a již mám. No, dobře. Makedonia. No. Tyhle, aha, to. Jídla je dost. Samotéchem taky. Co dostane? Věř, když to dodáme sheep flock. To vydělává docela dost peněz, takže... Co jsem tady chtěl? Amidon? Ne. No tak. 7, 7 půlka. Já udělám tohle.
Иисуса. Взял ту езду. Вот, питаем. Тенгорс. Я думаю, что это ему может таки уделать. Наверное, тогда я на это обгрей. Наверное, что это и тогда я, ага. Так и это снова. Своему все избыточный. Это избыточный обгователь. Не, я вам эти Хокс Бридеры снова. Ako... Dajte teď spasujem kako hošio, ale ani uvolení. Ale od nich čistá provokace. Zkusili vyhecovat, jestli na ně vlítnu. Je určitě měli schovaný hnedka 4-5 armád, a jakmile bych nějak zautočil tou jednou, byl bych porazen, jako by mě vlítli a zbyl mě. We ask only a little. Turn your mighty fist against this most annoying of foes. Spikaj to. Ufitim sa suši zničili. My lord. Tady. Palestina konečně. Byl to ten food market, taky těla. On je od zemi, že mám vůz. Egypt, nic. Asia. Co se může, ne? Jo. Bitinia. Zatím dobrý. Nic. Čekáme na to rozšíření. Dva tahy, můžeme stavět ten food market, ne? Kolik je tady? Plus 15, takže jedně udělat můžu. Tady je 8, tady je 10, tak je tady. Kedonier. Mám jídlo na hnost, ale zatím máme šíp. Palestina, Sýrie.
Čau, tady budu pak muset asi udělat ten, jo. No, ten military upgrade, abych mohl stavět ty... Abych mohl dělat ty katapulty. No, ty onagery, že jo. Uverné. Ale na kolem. Přítah. Game saved, výborně. Já si myslím, že to bude ideální čas ukončit tohle video. Jsem taky natočil další videa z toho medievu, pod ty maury. Jako mám to, mám přetočit. Nepamatuji, že by ji zrušili. Ty vole. No, pak to je pecka na konci. Na konci... Jak z tohle bude Jeremy Clarkson. Z toho bombu je čas se rozloučit a... Ty vole. No, ještě štěstí, že jsem tam ty armády začal. Tě. Nechám v Evropě jednu armádu, přesunu všechno, no. Takže... Nemůžeme to podcenit, ale Arménie. Tady nebude tak nebezpečný, nebo začátku nebezpečný jak ty Sasanidy, jako ty ostatní, ty jeho spojenci a vazalové, že? Tak jim určitě jeden po druhém, že? A dáte polezu, tak určitě napište. Napište. Komentář, proč dali palec dolů a uvidíme se u další epizody. Mějte se krásně a čau.